Čau lidi, tady je Danuška LPS, vítám vás u nového videa. Minulé video mělo úspěch, vydělala jsem se díky němu na nové vybavení, koupila jsem si herní počítač a jsem tady s svými kamarádama. Já jsem jmenuji David LPS. Čau, já jsem Fortnite nejlepší LPCZ. Tak a teďka jsme tady v čarovném Minecraftu a jdeme se s vámi zahrát. Tak jo. Tak co budeme dneska dělat? Já bych udělal množírnu na psy. Vidíte, tady mají koníky, tady máme naši vesnici, to jsme si postavili my. Podle Minecraft předlohy. Našli jsme to na YouTube, tady jsou nějaký koně. Máme tady peníze. Tady mám svoji množírnu. To je množírna. Jestli chcete koupit čokly bez papíru, zavolejte mi na číslo 778 556 332. Minulý video se vám líbilo, tak doufám, že se vám bude líbit i tohle s svýma kamarádama. Zabij si koně. Tak teď vám ukážu můj domeček, který máme tady. A co v něm máme tady? Máme tady papouška. Pojď sem, Franto. Pojď. Tady je Franta. A mám když tak tohle prasátko. Já mám tady pro tebe ještě kravičku. A ještě tady máme houbu. SpongeBoba. Hele, ty jsi našel krávu? Ale co to dělá? Jo, našel. Zrcadla? Nevím. Já se jdu vysrat. Oni jenom otvírají Tak jo lidi, díky za zhlédnutí. Ať se půjdu s vámi Ty rozloučit. píčo. Pojďte se. Fortnite a Davide LPS, pojďte za mnou. A jdeme se, tady ještě vidíme slunečnice, to jsme si tady my zasadili. Tak jo lidičky, Davida LPS Serepes. Haha. tak jo lidičky, děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám líbí můj skin, který jsem se já sama navrhla, mám tady takový Nike v Mikenu a bejstku. A mám ještě sluchátka. Pak tady má Fortnite, má žabáka a Tabák Pepe. David LPS má takovýho bílýho vlasy. Tak nashledanou. Čau, gáďovce.